Mariánským lázním v červnu. A červnu v Mariánských lázních. Řekl jsem tedy první věty a věnovali mi něco jistému místu a jisté době. A dokonce jistému místu v jisté době. Jako bych tím chtěl říci, že toto místo s tímto časem nějak souvisí. Ano, říkám to. Čím jsou mi tedy Mariánské lázně vždycky a čím pak zvláště v tomto rodícím se létě? Říká se o nich les ve městě a město v lese. Tím se naznačuje ono prorůstání jednoho v druhé, pronikání zeleně mezi budovy a ztrácení se budov v zelení. A i když toto krásné a navíc přesné rčení zní jako slogan prospektu, je tu ještě jakási pravda zevnitř a uvnitř. Aspoň pro mne. Pro mne se toto město vznáší. Je v neustálém, i když mírném pohybu. Nesnažím se nic zahlédnout. Je to tady a já se tím nechám vždycky znovu jakoby zaskakovat, mást a šálit. Nejsem z těch, kdo chtějí chápat, rozumět a znát. Vím jen, že občas, náhle a vždycky nečekaně vypluje přede mnou strom nebo dům, nějaké sloupoví či průhled jinam. Nehledám je, nemám tu cíle, trasy, směry, program. Pohybuji se tu jako na jevišti, kde kdo si uvádí kulisy v pohyb, jehož smysl neznám. Mám rád, pokud smím zůstat u přirovnání s divadlem, slovo proměna. Kdysi to byl jeden z prostředků základních prvků toho, co bych nazval jevišní mágií. Proměna. Všechno je tady pro mne proměnou a v modři nebe plují čluny střech a mraků. To, co je na nich krásné, netrvá. Vzdává se řadě proměn, která jim dává vlád a svítit, vracet se a mizet a která dovoluje mně být účasten a bloudit. Jak říkávají pohlednice, celkový pohled. Loď. Loď ve šťastném a majestátním pohybu. Věžičky, římsy, sloupky balkonů, krajkový štuk. Nikdy nevím, co odkud uvidím. Nejsem si jist jediným z pohledů. Jdu tady posté a vidím poprvé. Dům jako prapor žlutobílých průh se rozevlál. Zavruli na okamžik oči a si uletí. Zavruje. A když je otevírám, dům je doopravdy pryč. Byl tu? Byl tu. Byl tu jen jednou a právě teď, ale možná, že se vrátí. I to se tady stává. Jdu tady o rok, o dva později, je ale noc. Dům je ve tmě a v jediném osvětleném okně docela nahoře, ve žlutém světle malé lampičky, se dívčí ruka chápe květin nebo knihy. Věnuji tedy toto vyprávění svým drahým lázním a jejich šálivosti, kterou se podobají snu. Co tu hledám? Proč se sem vracím? Mnozí se mne tak ptají, vycházejí se z vlastních pocitů, že v lázních vládne nuda, společenský život, příliš přísný řád či nutnost oblékat se do světlého a celá řada jiných dalších, ještě horších neblahostí. Co tu tedy hledám? No, zdraví, to především. Ale kromě toho, jak plyne čas se stále hlubší potřebou, tu hledám totéž, co hledám v lidech, v knížkách, ve všem. Hledám tu ticho. Ticho. A možnost zastavit se. Postát. Pobít. Nemířit od někud někam, nepočítat kroky, vteřiny, splněné úkoly a nová předsevzetí. A přitom, aby bylo jasno, pokládám za důležité i čas, i chůzi, hotovou práci a všechno, zvláště pak dobrá, předsevzetí. Leč právě proto dávám přednost všemu, co mne zastaví, položí na rameno uklidňující ruku a zbaví mne přízraku spěchu, nutností pouze zdánlivých a hrůzy, že to či ono nestihnu. Tak jsem tudy chodil a chodím. Rok za rokem tak tudy chodím a zastavuji se, když někdo z těch, kdo toto místo tvořili, kdo rok za rokem toto město tvoří, mi položí uklidňující ruku na rameno. A slyším srdce toho místa přeslat se tlouci. A vidím plachtový června, plachtový dvojí zeleně, jasné zeleně trávníků a luk,
a temné zeleně lesů nad lodí v neustálém, i když mírném pohybu. Poslyš, slyším námitku. Co kdybys mluvil o těch, kdo tu byli, kteří tu jsou a kteří jedni s druhými dávají tomuto místu jeho povahu i tvář? Ano. Každý, kdo bude psát nebo vyprávět o tomto místě, začne od začátku. Ba ještě před ním. Uprostřed bažin v neprostupných lesích. U těch, kdo tady zapalovali své milíře a první postřehli některé zvláštní síly zdejších vod. Budou dál vyprávět o mniších tepelského kláštera, o Karlu Kašparu Reitenbergerovi, jejich opatu, o nezadržitelném usilování doktora Néra. Sdělí nám data Václava Skalníka, toho Skalníka, který tu chodíval s Johannem Wolfgangem Goethem a který první věděl, tady na místě této rokle, kterou zasypeme, bude kolonáda, a který rozhodnul pak, kde budou parky a kde domy, dal místu jeho vzletný půdorys. Budou dál uvádět jména, data, údaje, to všechno přesné, prokazatelné, uvedou fakta o pobývání Chopinově, o dalších velkých, slavných pobýváních a provedou vás všemi kouty i všemi léty tohoto místa odpovědněji a lépe, než bych mohl a chtěl já. Ale aniž bych to chtěl zlehčovat, toto je na dosah komukoli a každý, jak říkám, to může lépe nebo hůře popsat. Ale může spisovatel, ptá se moudrý pan Sarojan, říci něco, co se už před ním neřeklo? Proč ne? Může říct tu trošku, kterou musí říct jen on, a nesejde na tom, jak malá je ta troška. Pamatujme si ta jeho dvě slova, může a musí. Jestliže někdo něco říci může, říci to musí. Tak každý se svou troškou bychom měli mířit k mlýnům, které tu stojí, stály, budou stát, a které melou jistě, i když pomalu. A aby bylo jasno, jsou to lidské mlýny. A my, lidé, jsme odpovědní za jejich chod a za kvalitu mouky jimi umleté. Je naším dílem a bude naší stravou. Tak se snažme. Ale vrátíme se zase tam, kde jsme začali, do Mariánských lázní. Jsme v nich. Je červen. Modrá obloha je bez mráčku. Je červen. Uprostřed lesů všude kolem kvetou louky. Je přece červen. A ulicí mezi budovami lázeňských ústavů a vysokými javory a buky jde paní. Je drobná, malá. Daleko ještě menší vedle těch třípatrových budov, vedle těch mohutných stromů, ale kolem ní jakoby vlála křídla prostoru a výšky. Tak jsem jí tu vídal, tak jí tu vždycky budu vídat, jak středem ulice nesoucí jméno její velké lásky ulicí Chopinovou kráčí svým krůčkem královen, které, i když obklopeny houfem, byly vždycky sami. Paní Eliška. Jde možná na nákup, jde za nějakou všední starostí své domácnosti, jde s taškou v ruce a v duchu si možná opakuje, co má koupit. Ale její prsty jakoby spočívaly na klávesnici klavíru. Věděl jsem, že hrávala, hře učila, byla výbornou klavíristkou, měla četná vystoupení veřejná. Znal jsem také z mnoha večerních posezení u nich, jak se měnila, kdykoliv byla řeč o hudbě a jak ta křídla vznášející se kolem ní vždycky se náhle rozevlála a jak ten prostor mezi nimi se náhle rozsvěcoval. Jak zněl. Paní Eliška Kubátová, jejíž muž, primář Karel Kubát, pracoval v Mariánských lázních snad 35 let. Bohatýr života a práce. Muž, na nějž myslím nad slovy Williama Sarojana. Muž, kterého William Sarojan snad těmi svými slovy přímo mínil. Naučte se zhluboka dýchat. V skutku vychutnávat potravu, když jíte. A v skutku spát, když spíte. Dejte si co nejvíc práce s tím, abyste doopravdy ze všech sil žili. Smějte se jako ďábli, když se smějete. A rozhněváte-li se, hněvejte se dobře. Dejte si práci být živi. Tak jako tak dost brzy umřete.
Kdykoliv o něm paní Eliška vyprávěla, říkávala Kubát. Nikdy jsem neslyšel, že by ho ve svém vyprávění nazvala jeho křestním jménem. Kubát, říkala. Mně se to líbilo. Když Kubát, začala paní Eliška svou vzpomínku, slavil padesátku, to byla velká sláva. A na polomu se sešlo mnoho lékařů, aby mu připili. Aby mu připíjeli. Primář Kubát, pokračuju teď, jak vidíte už za paní Elišku, měl tehdy starou černou pragovku, takový typ snad z roku 25, a tím vozem měl tehdy se svou ženou na polom. Tenkrát to byl hotel, dnes je to domov důchodců a je to, pokud to neznáte, v lesích, dost daleko nad Lázněmi. Připilo se, připíjelo se, co bychom si vykládali. Dovedu si to představit, protože vím, čím byl pan primář svým kolegům, svým známým. Tak tomu bývá. Muži si připíjejí, noc plyne, nikoli od minuty k minutě, ale od číše k číši, a ženy to vidí trochu jinak. Paní Eliška myslela na zpáteční cestu, na cestu tím starým černým vozem, na cestu lesy a kolem jezírka. Já věděla, vyprávěla mi 15 let po tom večeru, že Kubát se mnou do toho jezírka vjede. Já jsem se v tom jezírku už viděla. A tak jsem se obrátila na jednoho z našich přátel. Pane doktore, máte mne rád? Vážíte si mne? To jsou slabá slova, paní Eliško, řekl ten lékař. Pro vás bych udělal všecko na světě. Tak pojďte se mnou, řekla mu paní Eliška, a rozmlátíme Kubátovi auto. To snad nemyslíte vážně, to přece nejde. Dobrá, řekla mu paní Eliška, tak já si najdu někoho, kdo si mne opravdu váží a kdo to pro mne udělá. Tady ten doktor prý už jaksi zaváhal. Rozbít auto? Ale proč? Proč? Protože, řekla paní Eliška, nechci skončit v jezeře. A protože je vyloučeno, aby Kubát tu zatáčku tam vybral. No, to ovšem byl důvod. A tak se ti dva vypravili před polom, kde stála zaparkována ta stará černá pragovka. Oba jsme se v tom moc nevyznali, vzpomíná paní Eliška, ale on vytrhal nějaké kabely z motoru, já vzala klíčky od dvířek a od startéru a zahodila jsem je co nejdál do lesa. Padesátka je velký okamžik. Primář Kubát byl velký muž a velké popíjení bylo tedy na místě. Když potom přišla chvíle odchodu, vzpomíná paní Eliška, s úsměvem plným něhy a Kubát přišel ke svému vozu, pochopil, že je to moje dílo, ale mlčel. Odvezl nás tedy ředitel hotelu a Kubát mlčel, mlčel celou cestu. Teprve před naším domem, když jsme zastavili, promluvil. Řekl mi, jdi domů, Eliško, já tam jedu zpátky. A bylo prý tehdy převelice těžké ho přesvědčit, že tam už nikdo není, že večer i noc skončili a že nadešel čas spánku. Tuhle historku jsme natočili kdysi pro pořad brněnské televize a dokonce dvakrát. Jednou ji vyprávěla paní Eliška, po druhé primář. Jeden o druhém nevěděli. A až do vysílání se nám podařilo jim utajit, že v tom pořadu vlastně vystupují oba. Smějte se jako ďábli, když se smějete. Nemohu přece říkat, že paní Eliška se smála jako ďábel. Neodpovídalo by to pravdě, byla to by to skřehká, laskavá. Ale smála se tak, jak se jen málo žen dovede smát. Naplno. Nahlas. To nebyl onen společenský smích některých hostitelek, který nasazují ve vhodné chvíli, či ve chvíli, kterou za vhodnou oni považují. Smích ovládaný, způsobný. Ne, na její smích nemohu zapomenout. Slyším ho znít, slyším ho vybuchovat, slyším ho tryskat jako vodu z plavu. A znovu cítím, jak zaplavuje i mne. Jak mne strhává, jak šťastný proud. A jak i mne učí veselosti srdce, která je něčím jiným, něčím víc, než veselost mozku, rozumu a jejich výmyslů. Učila mne toho víc. Oba mne učili. Jak žít s tím druhým. Že každý život s kterýmkoliv druhým není jen procházením kvetoucího sadu, ale zmáháním těžkostí. Příliš často i bolestivým střetáním a trpělivým napravováním pohmožděných míst. Můj velký dluh. Slyšel jsem přednášku primáře Kubáta o Mariánských lázních. Jen jednu z přemnohých a jenom jednou. Slyšel jsem tuto jeho přednášku, při které fakta o chemickém složení pramenů střídal s anekdotami a soustředěný úžas posluchačů s řevem jejich smíchu. A říkal jsem si,
Měl bych s ním o tom napsat knížku. On by jí měl napsat. Já bych mu kladl otázky, on by mi odpovídal a tak by vznikl takový rozhovor lékaře s pacientem, protože v tom byla jeho síla největší. A že za ta léta přijal tisíce nejrůznějších pacientů. Přijal. To nikdy nebylo jen přijetí, jen přijímání. Vyslechnutí, poklep, změření tlaku, zjištění váhy, úkony běžné kdekoliv a všude. To bylo přijetí. To jste se ocitali v jeho rukou. On vás do nich bral, dovedl vás držet. Držet. Někdy jak v obětí. A jindy, když to bylo třeba, tvrdě. A taky jeho oči byly takové. Plné smíchu. Když byl na smích čas a k smíchu důvod. Když smích stačil, či mohl dokonce pomoci. A jindy plné příkazů, když bylo hůř. Vzpomínám, jak mě jednou ve své ordinaci prohlédl a povídá: podívej se, Mirečku, říkal mi tímhle dětským jménem, kdykoliv chtěl, abych zbystřil pozornost. Podívej se, ty teď na nějaký čas vynecháš alkohol a včetně piva. Vynechám, primáři, řekl jsem poslušně a nerad. Tykali jsme si. Nabídl mi to už dávno, ale říkal jsem mu vždycky primáři. Ty, primáři. A večer dodal, přijď k nám. Eliška udělá kuře s nádívkou. Věděl jsem předem, jaké to bude kuře. Nejlepší kuře světa. Kuře olympijské, kuře na zlatou, kuře hodné Nobelovy ceny. A když jsem večer zasedl s ním za stůl, nalil mi francouzský koňak. Co mi to dáváš, primáři? Dneska ráno si mi přece říkal, že musím vynechat alkohol a včetně piva. Ovšem, že musíš, řekl primář. Od zítřka. Tak na zdraví. Sám jednou ležel v pražské nemocnici s infarktem. Bylo mu tehdy 55 let. Vezli ho výtahem z druhého poschodí dolů na elektrokardiograf a po skončení záznamu se vracel na svůj pokoj. Pěšky, protože výtah se někde pozdržel. Na schodech ho potkal primář oné nemocnice. Kde jste byl? Na EKG, pane kolego. A vy s infarktem jdete s EKG pěšky dvě patra? No to je sebevražda. V té chvíli si všiml, že primář Kubát má v ruce zapálenou cigaretu. A kouříte? No tak to je sebevražda dvojnásobná. Já, pane kolego, řekl primář Kubát, umřít ještě nemůžu. A na EKG nevěřím. Prosím vás, a na co pak tedy jako lékař věříte? A primář Kubát odpověděl: na jednu cikánku. A ta mi uhádla z ruky, že nemůžu umřít dřív, než mi bude 80. Někdy se zmýlí přístroj, někdy člověk. Ale nemohu, nechci odpustit té cikánce, že se zmýlila skoro o 10 let. Stýkali jsme se s primářem Kubátem po řadu let, obyčejně v tom červnu. Jenom jedno léto jsem vynechal, byl jsem v té době na půl roku v Kanadě. A tam jsem se z dopisu své ženy dozvěděl, že panu primáři museli amputovat nohu. Lekl jsem se toho a bál jsem se toho příštího setkání. Ale bylo stejně krásné, šťastné, bohaté jako kdykoliv předtím. Jeho okolí, včetně lékařů a rehabilitačních pracovníků, nestačilo žasnout. Jaká síla zvedla tohoto vážně nemocného muže, naučila ho v neuvěřitelně krátké době užívat protézy a přivedla ho zpátky do jeho ordinace v léčebném ústavu Svoboda v domě krásného jména Paládio. Začali mu říkat železný dědek a říkali mu tak s úctou, láskou, obdivem, s pocity, které jen málo kdo k málo komu chová. Stará černá Pragovka zmizela. A pan primář Kubát jezdil od svého bydliště na své pracoviště, což byla vzdálenost jen asi 300 metrů, v takovém tom vozítku, kterému se říká motorizovaný deštník. A v zimě ho pracovník tohoto ústavu převážel na saních. A dál přijímal své pacienty, dál je bral do svých silných, něžných paží a dál halasivě vítal svoje pacientky. Ahoj, krasavice, pojď dál. A moje obavy i počáteční rozpak je rozbil hned při vstupu. Vstál, vyšel mi vstříc a povídá: tak co tomu říkáš, že mám státní nohu? Učil mne mnohému. Naučil mne také, že člověk po ztrátě nohy musí jít dál. Učil mne, že život nemá jenom jedno těžiště. Že přijdou chvíle, kdy těžiště je nutno přenést, sebevětší tíhu vyrovnat, opřít se jinde o něco jiného. Vytvořit si těžiště nové a jít.
jít. Kdykoliv mluvil o svých lázních, rozezněl se jimi a on jím. Zněl jimi jako harfa, jak rozhoupaný zvon, jak šťastný faun, jak vítr v korunách, jak třesk dvou číší při přípitku. Byl tvůj, mé milované město. Zůstaňme jeho, ty, já. Ptávají se mne občas moji spolupacienti, tak kam zas, kam? Kam? Tam nahoru, do lesu. Sám. Někteří nevěří, hlavně ženy. Někteří se diví, že by byl samotář. A mnozí mi to rozmlouvají. Co tam? Jsou tam hadi. Jsou? Ještě jsem tam žádného neviděl, ale patrně tam jsou. Jdu nahoru do lesu a mizím v nich. Nechodím po cestách, nejdu nějakým směrem k nějakému cíli. Jdu, kam se mi zamane. Nazdař Bůh. Určených pochůzek, povinných směrů a nutných cílů mám dost po celý rok. A pak, uzavřen kruhem samoty, kruhem lesa a kruhem trav si poležím. Proč? Jen tak. Ale je čas, pokud jsme ještě na pasece, promluvit vážné slovo o chramostejlících. Co to je chramostejlík? Chramostejlík je to, co haraší v listí. Znáte to, jdete lesem a vedle vás v listí najednou něco zaharaší. Když se tam podíváte, spatříte kosa nebo veverku. Veverku nebo kosa můžete ovšem vidět, ale nemůžete vidět chramostejlíka. Ne, ten pouze haraší. Je postižitelný jen sluchem a ve chvíli, kdy sluch ho postihne a kdyby měl být spatřen, změní se tu v kosa, tu zase ve veverku. Tak jako někteří živočichové dovedou ve chvíli nebezpečí změnit barvu, mění se chramostejlík celý. Když jsem kdysi o chramostejlících mluvil v televizi, dostal jsem na toto téma řadu dopisů. Je to smutné, nerad to říkám, ale z přírodovědců, pokud se pamatuju, nenapsal ani jeden. Psali mi děti. A pokoušeli se chramostejlíka nakreslit. Nezáleží na tom, s jakým výsledkem. Kdo by to taky mohl posoudit, když chramostejlík není k spatření. A tudíž ani k srovnání s podobou, kterou mu někdo přisuzuje. Ale jeden, domnívám se, byl skutečnosti nejblíže. Schoval jsem si ho. To není kresba. Spíš bych řekl plastika, taková hračka vyrobená z různých hmot a z fantazie dítěte, která ho stvořila. A je pro mě cennější než všechny rozumové důvody, kterými by ho přírodovědec popřel. Chramostejlík je to, co haraší v listí. Dětem to postačí. A přírodovědci, protože to studovali, vědí své. A těm, kdo vědí své, je marné říkat něco, co je naše. Mariánské lázně. Říká se město v lese a les ve městě. A také se dá říci lidé ve městě a město v lidech. Ten, kdo jim prostoupil a nejen prošel, ten, kdo jim prochází, je také prostupován jím, městem. Město jsouc dotvářeno lidmi, dotváří i je. Vytváří ve svých lidech hájemství ticha. Přeslat se nás mate a milostivě šálí, když jsme daleko, natož pak, když jsme v něm. A nebylo to také jenom sladké zmatení a milostiplná šalba, když Johann Wolfgang Goethe na sklonku svého života potkává mladičkou Ulriku? A nebylo to značnou měrou samo město, čím je zasahován a jímž je šťastně rámován ten její sličný zjev? Dcery paní von Levecov dospěly, píše ve své knize o Goethovi Emil Ludwig. V prvním létě je Ulrice nejstarší 17 let. V druhém létě se Goethe zamiluje. A několik týdnů předtím píše do Výmaru dopis. Daří se mi špatně, neboť ani nejsem zamilován, ani není nikdo zamilován do mne. A z této poznámky usuzuje autor této biografie, že šlo u něho spíš o obecnou touhu, než o určitou vášeň. Stařec touží po děvčeti. A tu se naskytá právě tato slečna von Levecov. Je červen a kolonáda šumí hudbou, hovorem a smíchem.
A kdykoliv tu zazní její hlas, nasazuje si Goethe rychle klobouk a míří ze svého domu tam, dolů, mezi lidi, k ní. Je otevřen, je šťasten, má pocit, že se mu daří tak, jak se mu po celá léta nedařilo. A je hudbou vždycky znovu dojímán. A nejen tam, kde půvab skladby se pojí s půvabem interpretky, když se slzami v očích naslouchá Marii Šimanovské, ale i vojenská hudba, jak sám říká, ho otevírá jak zaťatou pěst. Ale není to jen společenský život, jen ona kolonáda, pouze chvíle u klavíru. Je tu město. Město jako celek. Celek rostoucí z minula obrácený k budoucnosti. Jsou tu zajisté i procházky s Václavem Skalníkem, geologické průzkumy celého okolí. A jak jedno v té době zasahuje do druhého, jak opět jedno druhým prorůstá, je vidět z toho, že v hovoru o břidlicích užije příměru o dívčích polipcích. A naopak potom ve své elegii položí cosi jako normu vědeckého zkoumání. Jen sbírejte, všech jednotlivin dbejte a tajem přírody se zajíkejte. A svůj dopis ze 14. srpna 1823 končí slovy. Více dnes neřeknu. Loučení s Mariánskými lázněmi budí všelijaké myšlenky a činy. Neboť příliš krátké prodlévání se skvělými lidmi cítí člověk velmi bolestně. Loučí se tedy s městem. S městem, které, jak já si myslím, je vlastním předmětem jeho planoucího citu. Zajíkaje se tajem celku, obrací svůj zřetel k jednotlivinám. Z nich jednou a snad první je právě Ulrika von Levetzow. Také ve svém deníku je tehdy velmi zdrženlivý, píše. Setkání se sestrami, veselé dohánění vozu, na terase chvíli a v pokoji, osvětlená předsíň. Uvažoval o minulém, přemýšlel o nejbližším. Klidná noc, příjemné sny. Uvažoval o minulém. Jakou minulost má na mysli? Svou vlastní? Nebo tu dalekou minulost hor a zemských vrstev, o které se tu vášnivě pře? A za kterými se tu vypravuje nahoru do kopců i dolů pod povrch země. Přemýšlel o nejbližším. A nejbližším, říká Emil Ludwig, je pomyšlení na svatbu. A tak je žádána o dceru matka, která byla sama středem milostného zájmu básníkova o 15 let dříve. Dostává se mu odmítnutí. Kdo je vyslovuje? Matka nebo dcera? Ta zůstává pak sama, provždy. A ještě v pozdních letech, v letech velmi pozdních, která jsou ovšem omylná, prohlašuje jednou, že v Goethovi vždy viděla jen cosi jako otce a jindy, že nebýt její matky, byla by k sňatku svolila. Ale v té době odmítnutí není ještě konečné a Goethe opouští své lázně přece jen s jakousi nadějí. Je 14. srpen 1823. A tento odjezd, toto loučení, vzpomeňme na jeho slova, probouzí v něm všelijaké myšlenky a činy. Prvním z těchto činů je cesta do Karlových Varů, kam zatím odjeli i Levetzowovi. Je tedy závěr srpna a co si uniká a mizí? Ten červen v Mariánských lázních a červenec, ale je to vůbec, to vzlétání a neklid, vlastní tomuto místu, přítomnost živých vod a nocí, kdy hvězdy sestupují mezi žlutobílé budovy a svítí v korunách stromů. Přesladké, milosti plné šálení, jež tady mísí jedno s druhým a bere našim smyslům oporu i jakoukoliv zkušenost. Magické prolínání času s prostorem, kde jedno proniká druhým a druhé prvním, kde už nevíme, co je tu vlastně v pohybu, v tom zdejším neustávajícím, i když mírném plynutí, které tu vždycky proniká i námi a nás se zmocňuje. Goethe, kořese Ulrice, měl na mysli ženy, mládí, život.
Karlových Varech tehdy Goethe dlouho nepobyl. Obklopen houfem přátel, máváním i polibky mladých žen, nasedá 5. září do dostavníku a jede směrem k Chebu, směrem k domovu. A během cesty, za jízdy i na místech, kde odpočívá, píše. Píše chvatně, pod nátlakem chvíle, píše něco, co ve svém deníku jen stručně komentuje. 6. září upravoval báseň. V neděli 7. září pokračoval ve psaní básně. 12. září přehlédl na cestě báseň znovu. A když se před ním zjeví výmar, je báseň dokončena. Nad tím, co uniká, co nenávratně uniklo, vyrůstající, trvající klenba veršů. Elegie z Mariánských lázní. Pomalu končí rok 1823 a v jeho posledních dnech píše Goethe paní von Levecov. Když se štíhlé, milé děvče skloní a ve vzpomínce na mne zdvihá kamínek, je to vedle 100 postojů, v níž vidím před sebou zas nový zisk. A začíná rok 1824. Rok, kdy se ještě chystá do Mariánských lázní a hovoří o tom s Eckermannem, ještě 6. května 1824. Eckermann zapisuje a důvěřivě mi sdělil všechny důvody. Ale hned v následujícím zápisu z 10. srpna téhož roku je už jen stručná zmínka o tom, že dřívějšího úmyslu jet do Mariánských lázní se vzdal. Že nechce letos v létě podnikat žádné cesty. Co leží mezi těmi všemi důvody důvěrně sdělenými a mezi vzdáním se všech letních cest a zvláště té pro něj jistě nejkrásnější, těžko říci. Ale do Mariánských lázní se už nikdy nevrátil. Z Mariánských lázní už nikdy neodešel. Poslechněte si citát. Cit říkal rozumu, víš, já nemohu jinak. A myslíš, že já ano? Odpověděl rozum citu. Víte, kdo to napsal? Malíř Zdeněk Seidl. Malíř. A já vám píšu, pane malíři, malíři v podobě krajánka, jak říkával Jiří Trnka. Píšu vám, pane malíři, tak trochu vaším stylem, jak sám vidíte. Píšu tedy ve vaší masce. Dovolte mi tu chvilkovou radost herce. I komedian se chce radovat. Píšu vám věty z vaší knížky. Mám ji rád. Vy říkáte na stránce 9, nemyslete si prosím, že chci být spisovatelem. I za sebe, pane malíři, bych to lépe neřekl. A na téže stránce píšete, čtěte to prosím jako zápisky, jako některé listy z některého stromu. I za sebe bych to tak chtěl říci. Stále z nás co si opadává. Jsme chodícími listopady, co? Kéž by na každém z těch listů bylo aspoň slovo. Stále z nás něco opadává. To není naše zásluha. To je růst a dar. Krásným, překrásným to umírání listů na podzim shledává si ráno, sám umíraje. Tak za listem list nás všechny pořád něco opouští. A opouštíme sami sebe. Chodil jsem s vámi, našimi lázněmi. A učil jsem se vámi. Učil jsem se vás. Odkud to jdete, pane malíři? Z kterých dob a míst to přicházíte? Jsou nekonečně daleko ta místa, ony doby. A přece na dohled. Ale nesmíte tam pohlédnout, říkáte mi. Pak mizí. Pak ovšem mizí. Nechtějme všechno vidět. Vězme, je to vedle nás, či za námi, říkáte. A je vám v té chvíli 1000 let. A je vám let 5. Jste spolužákem pana Lippo. Sedal jste s ním v lavici, v noci pod hvězdami, v loubí u vína. A budete spolužákem těch, kdo ještě nejsou školou povinni.
Chodíme spolu modrými večery těch našich lázní a vy se ptáte, tak kam napřed? V tom je náš jediný spor. Jestli do Dupárny nebo do Kořelny. A pak, snad první ze všech lidí toho času v lázních, jdeme na kutě. Totiž aspoň já. Ale co vím o vás? Vy jdete do trav. Nenecháte skřídky samotné. Jste hodný. Těžká je totiž samota těch, na které věří jenom málo kdo. Prochodíte noc někde v Kapradí, docela ztracen, docela šťasten. A příští den jakoby nic. Ale jen jakoby. Protože ono přece jen něco. Jak jinak byste mohl na stránce 10. pak napsat, člověk by měl být jako kostka cukru. Nasávat se tím, do čeho jsem vhozen. Rozpustit se životem v životě. Hamlet, Oidipus král, kníže Myškin, Marius, Lélio. Chodili jsme spolu po těch lesních cestách nad lázněmi a já se vždycky znovu zastavoval a hleděl na něj. Mistr Eduard Kohout. Je to on? Je to vůbec možné, že jsem tu s ním, že se ho mohu ptát, že mu smím odpovídat, že spolu hovoříme, žertujeme, smějeme se, že spolu bydlíme v tom světlém domě jménem Panorama na stráně? Jakoby pro ty zdejší chvíle opustil svůj svět. Svět legendy, svět krve, bouří, jitřených ran a zmučeného ticha. Svět dramatické básně, na jehož palčivém mezi jsem kdysi stál, neschopen pohybu a slova. Nahlíže je dovnitř s úžasem, ještě dneska sotva sdělitelným. Mnohé vás předcházelo, drahý mistře. Viděl jsem dávno, už při svých prvních krocích směrem k jevišti, co všechno tady bylo. Hamlet, Oidipus král, kníže Myškin, Marius, strýzněný houkáním lodí, celá, jak se říká, éra, tvůrčí epocha a víc, víc. Byl jste mládím celého pokolení, jeho plamenem a jeho nářkem. Po prvním šoku, kterým prošlo lidstvo jako celek, po válce, která první, na rozdíl od všech předešlých, se dotýkala všech a všechny zranila, všem prozradila fakt o příští nedílnosti světa. Jste to byl vy, kdo za všechny, jak mnozí vzpomínají, jste s dýkou váhající nad hrudí vyslovil otázku základní a prvotní. Otázku pobytí či nebytí. Otázku, která už provždy přestala být otázkou jednoho člověka. Herectví pomíjí, se říká, a dílo herce končí s jeho odchodem. Ale já myslím, že to tak není. V tom velkém díle všech, kde nezáleží na povaze práce, na rozměrech jednotlivých účastí, zůstává ze všeho něco. A kdo ví, v co trvalého se mění pomíjivé a co z trvalého nenávratně míjí. Kdo ví, v co proměněna zůstávají slova rolí, kroky básníkovi, jimiž jste šel a gesta vašich rukou, které se plaše dotýkaly květin, lidí, prostoru a světla. A nás. Nás v hledišti. Mluvil jste za nás, neschopné svou trýzeň vyslovit. Znovu jste za nás kladl otázku prvotní a základní. Otázku pobytí či nebytí. Nám všem jste říkal, co to bytí je. A jakýže má půvab. Jaký smysl. Jaké poslání. Kdybych už nemohl myslit, verše psát, se životem bych rozloučil se rád. Jen zakaž bourci hedvábníku příst, i když se k vlastní smrti dopřádá. Nádhernou přízi souká ze sebe a neustane, pokud do rakve se neuzavře, kterou upřed sám. A teď jsem tedy s vámi v lázní, které jsou naší společnou a velkou láskou. Chodíme spolu po lesích, bydlíme v pokoji hotelu Panorama, kde jsme si vytvořili z našich svršků něco, co by pohoršilo i Augiáše. Něco, co by neuklidil ani Herkules. Na otomanu u zdi leží naše šatstvo, a to veškeré. Leží tu na jedné velké hromadě odplavek po smokingy. Ta hromada už ztratila svou rovnováhu a větší částí spadla na zem. A my tu denně hledáme a odtud vytahujeme tu kalhoty, tu vestu,
nebo šátek, podle společenské potřeby či nutnosti, která nám právě kyne nebo hrozí. Jednoho dne, kdy chaos už byl přílišný i pro mne, kdy bylo těžko oddělit jedno od druhého a jedno od druhého vůbec rozpoznat, jsem se vás zeptal, neměli bychom, mistře, uklidit? Abyste mi odpověděl krásnou větou, kterou si od té doby často opakuji i nad jinými hromadami. Život, Mirku, je příliš krátký, než abychom uklízeli. Kolem je červen, jdeme loukou. Kolem nás chodí hráči golfu, slyšíme jejich hlasy, žartování, smích a volání. A přece kolem vás a s vámi, jakoby vanulo ticho. Líbezné ticho Bellegardských zahrad. A já se zastavuji a ptám se, je to on? Je přece léto, den. Stokrát si říkám, je letní den. A kde se tedy berou nad jeho hlavou lampiony a hvězdy benátského nebe? Je červen, louky jsou plné kopretina zvonků. S plavkami přes rameno míříme k jezírku v lese a já dva kroky za vámi slyším váš hlas. Mé rodné Benátky, buďte mi pozdraveni. Konečně dýchám zas váš slastní vzduch. Svou náruč otevři ty noci s maskou ženy a dobrodiním hudby okřídí můj sluch. A rozmarný mám spálí, máš tě drát do mojho, milstivé promenády. Nepravý mám nyní nad Venecí, chval si svou kolebku a nejbližší slyš svět, mě vládnou zázraky. Vracím se plonk, zde jako markýz žijí, bylo mi 40 a je mi 20. Bylo vám 40? Jsem bylo vám v rodišti v okulce. Snad ano, patrně ano. Ale je vám 20 let. Po celou tu dobu, co vás znám, je vám těch 20 let. Ne, neberte to prosím jako lichotku a zdvořilostní frázi. Vy přece víte, že jsem nezdvořák a spíše hrubián než lichotník. Je jiné léto. Jsme na Lopudu. Je nás tu herců celá skupina a jedeme, jako dnes to vidím a slyším, na malém člunu na jakýsi výlet na ostrov Mljet. Jsme daleko od obou břehů. Všichni jsme unaveni vedrem. Někteří mlčí, usínají, ale vy v očích dálku moře a modrou dálku času, které jsou obě vaším domovem, stojíte na přídi a zpíváte. Na hlavě široký slamák, na sobě pruhované námořnické tričko. Já na vojnu se dal pro krásnou plavou lásku. Já na vojnu se dal pro krásnou plavou lásku. A ne pro prsten snad, ten mám jí ještě dál. A je vám 20 let. Jsme v Dubrovníku, stoupáme po schodech vytesaných ve skále, v modravém příkmí večera tu stojí chlapci s rozžatými loučemi, vcházíme na nádvoří té krásné staré tvrze Lovrienac, kde se ten večer hraje Hamlet. Tak mnohým to tu vyvolává pocit Elsinoru. I tady jde o hrad vysoko nad mořem. Ale já se při tom představení dívám na vás a slyším, doslova slyším, jak ve vás zní a jinak ony verše. Jak vámi stoupá rostoucí hrůza toho prince, jak se chvějete pod vahou jeho osudu jak nástroj v sále plném hudby, nástroj, který v té chvíli odpočívá a přece zní, nemůže neznít. A je vám 20 let. Jsem s vámi na jevišti. Přišel jste na chvíli mezi nás a my vás vlákali do svého představení. Prošel jste letos na jaře svým jedinečným výročím. Výročím, jakého u nás ještě nikdo nedosáhl. Jste plných 55 let ve službách naší první scény, členem Národního divadla. Přišel jste tedy na jeviště mezi nás a spolu s mými žáky Darebáky a se skupinou Český skifl jste si zaspíval tři krásné staré písničky, jednu dokonce vlastní, slovy i nápěvem. Stál jsem opodál, jako vždycky, když se zpívá, vyřazen z tohoto druhu projevu naprostým nedostatkem hudebního sluchu. Stál jsem opodál, díval se na vás a prolínala se mi ta nejrůznější data našich setkání. Kolik vám kdy bylo, nevím. Vědět jsem nechtěl, vědět nechci. Ale teď je vám 20 let. Thank you.
Ano, jméno je francouzské. Jeho otec pocházel od někud z Lotrinska, jmenoval se Mikuláš Chopin. A přišel do Varšavy, aby tu na jednom liceu učil své mateřštině. Muž, který mi toto vykládá, se sklání k záhonu a podpaluje oheň. Vidíte? Vidím. Opravdu vidím. Princip je velmi jednoduchý. Ohniště je v zemi a odtud těsně pod povrchem vede asi dvoumetrová roura od kamen, která pak ohybem míří ven a vzhůru a ústí do jakési bedínky či do starého dřevěného vojenského kufru, či co to vlastně je, a co tu vytváří jakousi malou udírnu. Několikrát už mi to vysvětlila, vždycky jako všechno ze světa techniky, to zase zapomenu. Sotva bych to uměl vysvětlit, nakreslit a nebo dokonce vybudovat. Kde jsem to přestal? Ano, ve Varšavě. Ve Varšavě se potom usadil, vzal si za ženu Justinu Křižanovskou a tady se jim jako jedno ze čtyř dětí narodil syn Friderik. A kdy? 1810. A teď se dívejte. Muž otevírá bedínku, která má dvířka na pantech a na háčky pak zavěšuje kus salámu, pár párků nebo věnec vůřtů. Zatímco soumrak housne a stále tmavší motř proniká zahradou, začíná se ten zavěšený tovar udit, či, protože uzený už je, vlastně douzovat, anebo přiuzovat. Prostě se tady chystá lahůdka, která pak ve spojení s vychlazeným prazdrojem se bude pro mne pohybovat na úrovni hudby. Ach ano, hudba, ta je tu také. To pro ni, pro hudbu, se tady setkávají dva muži, každý odjinut z jiných míst a dob, z nichž druhý o prvním ví mnohé, zná jeho život, dílo, osudy i lásky, je členem společnosti, která se jeho dílem zabývá, navštívil jeho rodný dům v Železové Vole a napsal o něm studii a oba, každý svým způsobem, náleží k lidem těchto lázní. Ten první je Friderik Chopin a druhý profesor dr. Václav Pačes, primář Pražské nemocnice na Bulovce, který mi tady v Úšovicích na zahrádce, zatímco nedočkavě inhaluji douzovaný salám, vypráví o své velké lásce, o Chopinovi. A o velké lásce Chopinově. Marie Vodzinská. Byla to čtyřletá žabka, když ji Chopin poznal poprvé. A když opouštěl svou vlast, bylo jí 12. V Drážďanech pak spatřil Chopin Marie už jako zralou ženu. Byl jí překvapen a zanedlouho přímo okouzlen. A když se potom loučil před návratem do Paříže, předal jí valčík s velice prostým věnováním. Pro slečnu Marie, Drážďany, 1835. Valčík, který byl vydán až po jeho smrti a nazván snad samotnou slečnou Marií, valčík na rozloučenou. Opus 69, dodává profesor Pačes, foukaje v kleče do ohniště. Valčík číslo 1, Azdur. A dostává od ní růži, kterou, jak ještě uslyšíte, si uschovám. Uplynul rok a Vodzinští jedou poštovním dostavníkem z Drážďan přes Teplice, Most a Karlovy Vary do Mariánských lázní. A v biografii o Chopinovi čtu toto. Za jednoho zářivého letního dopoledne se Chopin ocitá před lesnatými pahorky, které obklopují malé to lázeňské město české, kde ho očekává jeho milenka. Dojem je tak mocný, že zavírá oči jakoby před úderem nějaké bolesti. Má předtuchu, že se v tomto okamžiku dotkl vrcholu své radosti ještě před shledáním. Zná tuto bezdůvodnou úzkost, kterou před sebou vysílá klamné štěstí, skončené, prožité, prázdné již tehdy, kdy sotva začalo. Tak tedy zase místo samo a dojem z něho jako vrchol radosti, tak tedy opět ona milost z místa vanoucí a stoupající a zasahující do osudů i srdcí příchozích. Bylo tu tehdy parné léto, v domě u bílé labuti se žilo rušně a středem pozornosti všech byl Chopin. Výborný vypravěč, očitý svědek mnoha pařížských událostí, dovedl napodobit kohokoliv. A ke klavíru se dal rád a denně. Tak tady zazněla ta jeho balada G-moll,
Balada, kterou složil v samotě svého bytu v Paříži. Balada, kterou jakoby odpovídal na Mariiny dopisy a vyslovil své vzrůstající zklamání z těch jejich listů. Už je skoro tma. Profesor Pačes pokračuje ve svém vyprávění a opět se tu cosi mísí, opět tu jedno druhým prorůstá. Večery dávno uplynulé tím večerem dnešním, vzpomínky jídlem, někdo by řekl vznešené nízkým a velké banálním. Ale já mám rád, když se dá o hudbě a dokonce o té z vážných končin mluvit se zamaštěnou bradou a s dobře vychlazeným pivem v ruce, což, jak doufám, pobouří snoby. A v druhé polovině srpna zdejší pobyt končí. Rodina Vodzinských i Chopin nasedají do společného poštovního vozu a jedou do Drážďan. A v září téhož roku už je Chopin zase v Paříži nemocen a sláb, jakoby zajat v neviditelné síti únavy. V polovině téhož září čte list, ve kterém se mu paní Vodzinská omlouvá, že právě v den jeho odjezdu nebyla docela zdráva a žehná mu jako milující matka. A sama Marie sem připisuje slova o stesku a nemožnosti útěchy po jeho odjezdu a přikládá mu trepky. Trepky? Ano, trepky. A píše ještě, že jsou snad příliš velké, ale to, že nevadí, že stejně musí na lékařský příkaz nosit tu zimu velmi teplé vlněné ponožky. Ponožky? Mio carissimo maestro. Ano, pokračuje profesor Pačes. A je tu ještě další děj. Na scénu vstupuje dáma známější pod svým literárním jménem George Sand. Je tu Malorka a modré moře všude kolem, klid zámku Noam, ale času je málo. Mezi posledním rozloučením s Marií Vodzinskou a Chopinovou smrtí leží už jen 13 let. Je tma v té úšovické zahradě. Já přemýšlím o klamných trhách času, o prorůstání věků. Minulé je tu v přítomném, přítomné v minulém. Hlas, kterým vypravěčen opakuje slova Chopinova, jakoby hlasem Chopinovým byl. A já si říkám, kam si to chodí pro toto své mládí, pro ten svůj horoucí spád věd a příběhů. Dokončin vědy anebo umění. V obojím je doma, v obojím bytuje. Ale snad je to právě toto dvojí bytování, ta možnost přechodu, ty úniky a cesty odtud tam a zpět. Ten dvojí prostor kolem něho i v něm. Osmělím se tedy a ptám se na to. A on mi odpovídá slovy Josefa Kořenského. Kořenský, říká mi profesor Pačes, na otázku, jak to dělá, že je stále v tak výtečné kondici, říkával toto. To je jednoduché. Málo jím, hodně spím a hlavně mezi dětky nechodím. A pak ještě mezi vrátky, když už se loučíme, pár vět. To jsem vám ještě chtěl říci. Po Chopinově pohřbu byl v jeho skříni nalezen malý, s tuškou převázaný balíček. Byly to dopisy od Vodzinských a mezi nimi ta růže. Ta růže z Drážďan. A na balíčku byla Chopinovou rukou napsána dvě slova. Moja běda. Mariánských lázní se Chopin už nikdy nevrátil. Z Mariánských lázní už nikdy neodešel. Ve staré lázeňské knize se můžeme dočíst o mnoha vzácných hostech. Podívejme se tady například. 16. července 1839 herr Nikolaus von Gogol Beamte.
a začátkem června 1857 herr Johann von Gonscharow, Kaiserlicher Russischer Staatsrat. Tak tedy Gogol. Gogol byl upozorněn na léčebné možnosti a síly mariánských lázní některým ze svých lékařů. Měl jich asi víc a na více místech. V Paříži, jak sám tvrdil, prý kapacity tvrdili, že má žaludek vzhůru nohama. K čemuž on laicky dodával, že v břiše, jak se zdá, mu sedí nějaký ďábel, který rozhodně všemu škodí. A protože pro pobyt v mariánských lázních opustil na čas svou velkou lásku, Itálii, můžeme předpokládat, že to byl některý z lékařů italských, který ho do těchto lázní poslal. Jeho první dojmy, stejně jako později i první dojmy Gončarova, nejsou příliš dobré. Zdaje mi lépe nebo hůře, píše odtud Gogol svému příteli, ví jenom Bůh a ukáže to čas. Říkají, že účinek vod se může projevit jen později. Ještě po roce, když ve Vídni vzpomíná na svůj lázeňský pobyt, shrnuje své dojmy takto. Mám tak špatnou povahu, že už při pohledu na to množství lidí, kteří se sjeli ze všech stran se léčit, dělá se mi špatně. Příliš nudný svět. A skoro týmiž slovy líčí své první dojmy odtud Gončarov. I on píše dopis příteli a sděluje mu, že v lázních vládne nuda, že za půl hodiny je možno obejít celé městečko a že je stěží možno, i když je to místo bez pochyby velmi krásné, vydržet zde déle než několik dnů. Byl to jediný Gogolův pobyt v těchto lázních, ale s jejich vodou se ještě setkává o rok později ve Vídni. A píše odtud. Tentokrát mi pomohla podivuhodným způsobem. Začal jsem cítit nějakou lehkost mládí. A co hlavního, cítil jsem, že se mé nervy probouzejí a že v mé hlavě se pohybují myšlenky jak probuzený roj včel. Tak vida. Dodatečné upřímné doznání, že všechny ty záporné pocity posledního léta se netýkaly jenom místa pobytu, že byly uvnitř. A odtud zasahovali, že ďábel v břiše všemu škodící působil neblaze i v tomto směru. A stýskaje si odtud svému příteli na svůj mariánsko-lázeňský pobyt, přiznává přece jen, že hlavní bylo, jak píše, že mne navštívila inspirace. Vážený, milý pane Gogole, chtěl bych vám za mnohé poděkovat, ale především za tu větu, kterou jste vepsal jako moto před svého revizora. Na zrcadlo se zlobí ten, kdo má křivou hubu. Občas, dovolte mi to, tu větu cituji. A říkám, nedá se nic dělat, zrcadlo obráží, co je. Nemůže křivou hubu narovnat. A nemůže, což zdůrazňuji, rovnou pokřivit. Na to, vážený pane Gogole, odpovídají mi obyčejně majitelé hub rovných. Ale humor nastavuje zrcadlo pokřivené. A na to já odpovídám majitelům rovných hub. A co na tom? Jste-li si jist svou rovnou hubou a jste-li na ní dokonce hrdí, proč byste se na chvilku nepobavil svou pokřivenou podobou? Věřte, pánové, že nastavuje-li humor zrcadlo pokřivené, činí tak vždycky s dobrou vůlí. Ba s vůlí nejlepší. Už řada jmen tu byla vyslovena. Známých, méně známých i velmi známých. A teď další. Dovolte mi několik jmen zdejších občanů. František Link, Richard Schüssel, Herbert Reismann, Josef Vanka, František Schaffer, Antonín Gotthelf, Johann Fischer, František Josef a Alfred Gleisingerovi, Andreas Grüner. Zná je někdo z vás? Mohl by mi někdo něco říct o jejich vlastnostech či podobně? Občas se tu zastavují nad těmi jmény, cestou jinam. Občas se tu zastavují i jiní lidé a čtou ta jména. Měli bychom znát víc, měli bychom znát jejich příběhy. Ne příběhy o nich, ale jejich příběhy, které by mohli vyprávět jen oni, sami o sobě.
protože jenom oni vědí, jak to bylo. A mohli by těmi příběhy ještě vzdorovat své vlastní smrti. A ještě víc. Čelit zapomnění, které je ohrožuje. Možná, že Richard Schissel měl rád koně. Ten, směje se František Šafr, ten by před koněm vylezl na strom. Richard Schissel se usmívá, mlčí. Ví o tom zřejmě své. Ví své i o koních, i o Františku Šaferovi. Také ostatní se usmívají. Poslyšte, chtěl bych o vás něco vědět. O všech. O každém z vás. Co děvčata? Smějí se. Byla v Itálii nebo v Srbsku hezčí děvčata než tady? František Linke vrtí hlavou. Nebyla? Nevím. Ach tak, zapomínám na to datum. Nebyl v Srbsku dlouho. Sotva měl čas dívat se po děvčatech. Ale Herbert tady, Herbert Reismann, byl v Itálii déle, ne? Tak co, co Itálky? Herbert Reismann obrací oči vzhůru a zvedá obě ruce, jako by se vzdával. Je to velice nevojácké gesto, ale teď už je mír a čas a místo, kde by tento pohyb znamenal zbabělost anebo dokonce zradu. Už jsou daleko. Opodál stojí Andreas Greener a jediný se nesměje. Dívá se do lesa a nesměje se. Ostatní čekají, co řekne Herbert Reismann, a Josef Vanka mu napovídá: Cara mia, řekni, jak tě učila. Cara mia, mia carissima. Mia carissima, vykřikne náhle Richard Schissel. Mia carissima, bylo Chianti Rosso. Co ty víš, chlapečku, okřikuje ho Herbert Reismann. Co ty víš, seš na tyhle věci moc mladej, chlapečku. Mladej? Jsem o jediný rok mladší než ty, dědo. Všichni se smějí. Jen Andreas Greener se dívá do lesa. A nesměje se. Smějí se jeden druhému. Znají už za ta léta všechny své slabosti. Vědí, co kdo prožil. Jeden holky, druhý vdolky. A Antonín Gotthelf, že chytal vášnivě rád pstruhy. Na mušku? Ne, na černo. A chytil jich hodně? Jo, jednou. Jednoho. Všichni řvou smíchy. A Johann Fischer plácá Antonína Gotthelfa do zad. To muselo být leknutí Toníku, co? A Antonín mu odpovídá, bylo. Hlavně pro toho pstruha. Také bratři Gleisingerové se smějí. František Josef a Alfred Gleisingerovi. Tak co, ptám se jich. Zas pohromadě? No, říká jeden z nich, spíš nahromadě. Chtěl bych o nich aspoň něco vědět. O jejich výpadech do zdejších lesů. Nějakou drobnou událost, nic výjimečného. Nějaké to upadnutí v nedělní šatech do bláta, lezení přes plot na cizí hrušky. A nebo čelo rozražené kamenem, něco, něco, čím by byli, čemu by patřili, co by patřilo jen jim. Nějaká, třeba malá, ale jasně vykreslená skutečnost. Kus pevné půdy pod jejich nohama. Ptám se jich na to. No tak to víte, bylo ledacos. A jak to víte o těch nedělních šatech? František ukazuje na Josefa a ten ještě po tolika letech mává vyděšeně rukou. Kolik ti to bylo, Pepíku? 5? A obrací se na mne. A jak to, že vy to víte? Nic nevím, milý Josefe. Jenom si myslím, že něco takového se stane každému, komu je 5 anebo 6. A že každý pořádný kluk aspoň jednou spadne v nedělním oblečení do bláta. Zmínil jsem se tu o 11 jménech. Nejmladšímu z nich je 18. Je? Tak se ptá ten, který dosud nepromluvil. Kdo se dosud nezasmál, hledící až dosud mezi stromy lesa. Andreas Greener. Je. A vám je 26. Bylo mi 26. Tenkrát. Ale to je přece dávno. Jak je to dlouho? Od vašeho narození? Třeba. 82 roky. Tak vidíte, že je to dávno. A že mi není 26 a Richardovi 18. 26. 18. Bylo jim? A nebo je? Bylo jim dáno nezestárnout. V jediné vteřině, kterou snad sotva postřehli. V jediném třesknutí
tehdy příliš skrytém v hluku boje, než aby stačili je zaslechnout či pochopit, že patří jim, byla jim dána milost zůstat už provždy mladými. Milost? Každý z nich by ji vrátil, kdyby mohl, a zaměnil za něco svého. Za koně na lukách, za třešně cizích zahrad, za dívčí smích, za potok plný pstruhů, za zdejší les, ve kterém jako kluci běhávali a kde dnes na balvanech hřbitova jsou připevněny desky s jejich jmény. Každý z nich jednou z Mariánských lázní odešel. Žádný z nich se už do Mariánských lázní nevrátil. Ví o nich ještě někdo něco? Zůstala jména. Chlapci, jenom ta jména. Jména. Každý, kdo bude mluvit o té velké válce, které se říká první světová, bude znát jiná jména. V povědomí lidí zůstane vždycky jen pár jmen, ale ta patří těm nahoře, těm nejvyšším. Těm, kteří tu válku rozpoutali. Těm, kteří v bezpečné vzdálenosti vítězili i těm, kteří ve stejné vzdálenosti byli poraženi. Těm, kterým tato válka nehrozila, kterých se nedotkla. Fešákům, kteří si napřed vyměňují navštívenky, lejstra, vzkazy a pak si v nažehlených uniformách odevzdají šavle, klíče od městských bran či prapory. Budou to jména několika bezvady naleštěných kavalírů, znalých pravidel hry, v níž směšně nepatrným díkem prohry jste byli také vy. Krajinu, jejíž hlínu jste hryzli svými zuby, znali ti fešáci jen z map svých generálních štábů. Proč nezapomenout raději na ně? A proč si nepřipomenout ta jména vaše? Ne, dneska se nevrátím dolů do lázní. Je škoda každé hodiny a poobědvám vám tady nahoře ve stínu kaštanu, nad jejíž korunami činí červená věž vyhlídky. A to, co cítím, co bych nazval vděčností úhrnem, si nechám opakovat některou písní zdejší hrací skříně. To je taková jedna z mých zdejších tradic. Jeden z obyčejů mého každoročního pobývání tady. Vždycky si najdu písničku, která mi bude leitmotivem, pro kterou si sem zajdu a tady posedím a kterou si pak vždycky dám ještě jednou při odchodu. Aby za mnou zněla. Aby doznívala. Abych se odtud při jejich posledních taktech vzdaloval a aby tedy pro mne jaksi nedozněla. A letos? Už jsem tam hodil korunu, už to tam hraší, deska byla vybrána a uchopena. Nikdo mě nepřesvědčí, že to je mechanismus, jsou tam skřídci. Deska je nesena, položena, zpěv se blíží, zpěv je tu. Zase je tu ráno, tím je tedy dáno dnešek, že je právě dnes. Gaudamus juvene. Zdá se vám to málo, nebo... Příliš samozřejmě banán? Mně ne. Bylo by dobré, kdybychom každé ráno tohle věděli. Tohle si uměli říci. Právě dnes je dnešek a jenom dnes. Zítra ovšem bude taky dnes. A v tom je všechna šálivost času. Pořád to budou dnešky, ale bude jich ubývat a ubývá jich. Stávají se z nich předvčerejšky. A jednoho dne se probudíme s pocitem, že právě dnes je opět jeden dnešek, ale netušíce, že už jenom dnes. Ale píseň zní dál. A tak dál jen dál, užívej svých roků pár. Co den dal, den dal. S radostí ber každý dar. Zdá se vám to málo? Neříká to nic velkého? Nevypadá to moudře? Netvrdím, že to říká něco velkého a že to moudré je, ale na malé ploše písničky, v tom malém kruhu desky je něco uzavřeno. Slovo o nezbytnosti, o způsobu, který bychom se měli učit. Brát všechno s radostí.
a včetně špatného počasí, bolestí, ztrát a trablů. Za sto let, jak víme, nic už neskazíme. Písni naše jen se nes. Gaudeamus juvenes. Gaudeamus juvenes. Vždycky jsem se bál odjezdu od někud a odkudkoliv. Dokud jsme na začátku prázdnin nebo života, klene se před námi všechen ten příští čas jako krásná nedohledná dálka. Ale už tehdy je později, než si myslíme. Ještě jsem tu. Ještě se stačí ohlédnout a vidím. Obklopeno neklidným rámem plyne povětřím mé město jasných barev, věžičky, římsy, sloupy balkonu, krajkový štuk. Ještě mi může před očima přeletět pták, podobající se v té chvíli kolonádě. Ještě se může a třeba jenom na okamžik objevit mezi stromy dům. Ještě jsem tu. A ještě přijde večer a bude noc. Já půjdu ještě jednou ulicemi a uvidím jakési okno ve výšce. Poslední osvětlené okno. A budu vědět. Ve žlutém světle malé lampičky se dívčí ruka chápe květin nebo knihy. Pak je jitro, den odjezdu. Odjíždíme. Ne, ještě se mohu ohlédnout a ještě vidím. Loď ve šťastném a majestátním pohybu. Plachtový dvojí zeleně. Temné zeleně lesů a světlé zeleně trávníků. Loď v modrém moři času, který je jeden. Je to čas těch, kdo tady vysoušeli bažiny a nad roklemi rozepěli křídla kolonády. Je to čas Ulriky a energie. Je to čas všech, lásky plný, milostný čas všech, kterým toto místo bralo dech, či kterým naopak jej vracelo. Je to čas můj a bude to čas dalších, kteří přijdou a pro které jsem jen jeden z přemnohých chtěl vyslovit toto své vyznání. Řekl jsem, že jednou z mých osobních tradic tady je dát si svou píseň ještě při odchodu. Aby za mnou zněla, abych odcházel při jejich posledních taktech a aby tedy pro mne jaksi nedozněla. Věren tomuto zvyku házím tedy ještě teď korunu do hrací skříně a ať mi prominou mý posluchači, že odjížděje odtud nesahám pro závěr do výšin klasiků, kteří tudy prošli, a že nechávám za svými zády doznít píseň, která mi byla písní tohoto léta. Léta roku 1973. Až mi bude v bánu další parta kránu, zpívat bude jak mi dnes, Gaudeamus.